Máme za sebou úspěšný fotbalový turnaj o pohár starostky města Orlová, který se odehrával od 27. ledna. V sobotu, 2. března, bylo rozhodnuto, kdy fotbalový klub Slavia Orlová porazil Dolní Datyně 2-1. Celkově na prvním místě skončil domácí tým FK Slavia Orlová, kterému se podařilo neprohrát ani jeden zápas v tomto napínavém turnaji. Spokojenost je, protože celý turnaj jsme vyhráli. Navíc jsme tady zkoušeli spoustu mladých kluků, což ten turnaj k tomu slouží, takže i to je pro nás plus. A když to zhrnu, tak vlastně jediné ty Datyně, které nás trošku teďka potrápily, ale jak říkali už kluci, kdyby jsme proměnili ty šance, tak už to mohlo být v poločase 4-0. Jinak si myslím, že ty soupeře jsme tady přehráli vlastně všechny. A berete si z nějakého týmu inspiraci? Třeba byl ten Hašlach, ten polský celek, taková ta urputnost, ta bojovnost, důraz, takže to jsem klukům právě taky říkal, že by tohleto bychom si mohli převzít od nich. Ale jinak na druhou stranu, myslím si, že ten manšaft je celkem dobře skloubený a víceméně říkám, nikdo moc nepotrápil, kromě teďka těch Datyň. A jak teda probíhá momentální příprava na sezonu? Takže my jsme vlastně odehráli ještě před tímhletím utkáním s divizními Vítkovicemi. To byla asi nejsilnější manšaft, prohráli jsme 3-2, ale hra byla výborná, výsledek jsem ani nebral. A teď vlastně odehrajeme v úterý v Horní Suché pohár. Myslím, že to je semifinále, pak už v finále by se mělo odehrát v Karvině, pokud samozřejmě vyhrajeme. A 9.3. máme generálku na mistrovské utkání, hrajeme s Ludgeřovicemi tady na Umělce. A pak už samozřejmě 16. první mistrák. Předat pohár vítězi turnaje přišel předseda fotbalového klubu Slavia Orlová pan Roman Ovčaři, který také poděkoval za sportovní výkon. Zúčastnění jsou se svými výkony spokojeni. Přesto je stále na čem pracovat. Myslím si, že náš výkon byl velice dobrý. Měli jsme hodně šancí a myslím si, že tenhle turnaj nám dá hodně zkušeností do mistrovských zápasů. Koho vy osobně berete jako nejsilnějšího soupeře? Tak asi teď ten zápas ty Dolní Datyně. Hrajeme s nimi i v lize, byli to i favoriti celého toho turnaje. Ale už nějak s nima umíme hrát, tak jsme věděli, jak na ně. Co jste si z tohoto turnaje odnesli, na čem třeba víte, že musíte ještě zapracovat? Jako celek bych řekl, že hlavně na té defenzivní části, kdy jako dostáváme hodně gólů a málo šanci proměňujeme. A já třeba osobně vlastně do soutěže je větší rychlost na míči a takové věci jako zkušenosti. Výsledky i veškeré podrobnosti o zimním fotbalovém turnaji naleznete na webových stránkách www.fkslaviaorlova.cz. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová.